tělo a hledáme vzorec. Kde je ve mně vzorec, který potřebuje stále nějaké dosycení? Cítíte pod rukama různé napětí. Kde je ve mně vzorec, který mi umožní se uzdravit? Zase cítíte, někde je to lehčí, někde je to těžší. Když tělo poklepáváte, dostáváte energii do pohybu a tím pádem se uvolňují buď to vzorce kladné nebo záporné, ale uvolňuje se to. Tam, kde cítíte nepříjemné tlaky do dlaní, tlačíte a používáme techniku kolina tippinga míčku. Snažíte se zatlačit svůj stín, svůj blok dovnitř a tím, jak tlačíte míček dovnitř, tak on pak někudy vyskočí. Takže tlačíte a pocítíte, že vyskočí, anebo mu s tím vyskočením pomůžete. Rozvazuji všechny dohody sama se sebou, všechny dohody s mými rodiči a s mými příbuznými, všechny dohody o pomstě, zadosti učinění a jiná omezující opatření a dohody, které jsem v sobě vytvořila, které jsem uzavřela vědomě nebo nevědomě v tomto životě, případně i v některé jiné inkarnaci. Přijímám dosycení z vnějšího prostředí. Dovoluji si být dosycená. Jak se to cítí být dosycená láskou a péčí mých rodičů. Nabíráte energii z kvantového pole a přijímáte ji. Někde ve mně vzpomínka, že jsem to zažila. Možná i moje vědomí neví. Aktivujeme amygdalu a hypokampus poklepem, působením energie i vědomým rozhodnutím. Vzpomínková centra. Dostáváme se do vzpomínky, kde jsem zažila být dosycená.